problemas na rua? Tem. Dashi Samos Post, isso aí já era só porque a ele era um zinho que tinha tudo menos que o Panyan Salve. Vesem požádán s Arl, muzeem Vincenta van Gogha, aby udělal fotku, která s tím souvisí. Nejtěžší na té fotce bylo najít reprodukci takzvaných slunečnic, který už jsem nějak nemohl patřit, ale tam máte, není to originál. Jo? Mraky jsem tam kopíroval, protože za tím oknem byla Z, to byl světý. No, musím přiznat, tady je anténa z něčeho, jo? No to pro mě netak. To by se ho ostříl nůžkama. Slečna, myslím, že měla a má pravděpodobně dodnes velmi krásné tělo. Což se mu musíte... Duch opouští tělo! Opět to není samospoušť, protože já bych se z toho nevyhrával. Tady leží ta tma a duch opouští tělo. Vidíte, jaká je to blbost? Jo? A mraky jsou tentokrát jiné. Já jsem původně měl jenom jedny. Teď už jsem bohatý člověk, mám tři. Tak tohle jsou ty čisto tři. Duše opouští tělo je tady napsáno. Jo. A to je závěr samozřejmě. Není. Too big for you. To se píše anglicky. Dvojka, big, čtyřka, you. Jo. To by pro vás pikantní na tom je, že to jsou sestry. To jsou sestry. Když jedna měla mimořádně krásnou sedínku, nebo jak byste řekli, cudně zadánek, a druhá měla, jak se to jmenuje, děti tam jenom se pasou prsa. Vy nevíte, vy byste to měla vědět. Ňadérka. Drobná dívčí ňadérka. Je to blbost. Je to blbost, ale snad je to trochu veselý a to je těžko, myslím, jako celý můj život. Zkrátka, nazveme to sestry. Jsem nevěděl, že tam byli. Ono to bylo, ale nevíte, že tak bylo. Já se vychyt sám a mizím. Já jdu přebalovat. V nějakém americkém katalogu jsem viděl kresbu holky, která drží hořící kytici, což je úplná blbost samozřejmě. No tak jsem to fotografoval. Pak jsem takhle vyvodil do filmu Filipa Noče, jak se jmenuje? Ano? Rekvie pro panenku, tak jsem to vyfotografoval ještě s Aňou Weiserou, který tenkrát byl 15 let, ten den byl 15 let. Trik je v tom, že do toho, to jsem přijel ze zahrady, do toho křoví musíte dát toaletní papír. Jo, představte si, že jsem objevil toaletní papír, který jsme měli tento. Už je to bezvadný nápad. Tento nonc. Tento se jmenuje, je na trhu, ale je prý, slečna mi řekla, že je mizerný. Jo. No, tak ta dívka drží, že to stará fotka, vidíte, z toho, že dneska dívky jsou hladce vyvolené, složně, takže tady kolega ze Slovenska, to mi na mě upíčili. Dobrý, ale tak to je dívka z hořící, dokolorovaná samozřejmě. To nevíte, co v tom sklepě bylo, nevím, jestli to bylo sklepě, ještě, co tam bylo, těch sazí a kouře a ohárků a věcí, co si, prosím ještě. Jo, New York, New York. Většinou jsem používal jenom tu fotku napravo, která se bohu proč velmi líbila, ale na té fotce nalevo je vidět pracovní fotka. Slovíte, že jsem pracoval. Tam je na tom tričku, fotka je z roku 81, pardon, 85. Je tam napsáno New York, New York, it's nice to see you twice. Jo. Pač New York leží ve státě New York, čili tam se to dává za sebou. A ví tady někdo, prosím, jak se jmenuje hlavní město státu? Albany. Správně. Výborně, dává jsem zkoušel, já jsem nejblbější ze všech. Zajímavé na té fotce je, že ti vůbec je 8 let. Ale je to moje dcera, které jsem se nikdy neodkl, ale z toho hlediska by to byla dětská pornografie, protože v mé poslední knížce v Německu odmítli Utašen, měla 4 kila, ta knížka. Odmítli použít fotku
matky, jak vede své blondiaté děti, proč je to dětská pornografie. Mm-hmm. Tak to je dětská pornografie. A já se nebojím, proč tak starý lidi už to vězení. Ještě?